Odpusťte, ale nějak nemám cit v těch botách. Tak ti tu máme. Kde pak jste byl, pane účetní? Byla to Odysa. To mi věřte. Dávejte pozor. Promiňte, nemám cit. Promiňte, já opravdu nerad. Pomalu. Pozor, prosím vás. Promiňte, to ty boty. Promiňte, já za to nemůžu. Zatím stihl jídelní vůz, puclíku. A taky tam skončíme. Hlady už úplně šilhá. Už je zavřeno, Z gáblíku bohužel. už nebude nic. Co? Zavřeno? No, takže to máme. Zrovna někde zavřená. stavíme. Žádáme cestující, aby neopouštěli svá místa a ihned pokračuje v jízdě. Opakuji. Žádáme Tady. cestující, aby neopouštěli Mohl bych dostat svá jeden místa. balíček? Přijete si, pane? Jeden balíček, prosím. 10 000. Ano, hned to bude. Máte zpátky na 50 000, prosím. Samozřejmě, hned to bude, prosím. Děkuju. A pospěšte si, myslím, že už to pojede. Pospěšte si, pojedem. Tak pískej. Haló, slyšíte? No tak, vraťte mi, no, přece... No to snad... 10 tvých, 10 mých, 10 tvých a 20 mých. Stálo to 50 000 lir a našel tam pěkně srovnanou plastikovou vidličku, plastikový nožík, párátko, plastikový pohárek, kuřecí křidýlko, taky plastikové a jablko s pravým červem. Pozor, prosím. Pozor, mám tam Já tam valím tady. Pardon, jenom klid. Mohu si tady postačit nohu? Nevadí vám takhle tady? Ne, děkuji. A je to. Klidně. Je to. Klid, pánové. Tak, dobrý. Sadíme se tak. Skutečně. Ohromný komfort. Jestli vám to nebude vadit, rád bych si udělal trochu pohodlí. Můžete klidně spát, ráno vás probudím půl hodiny před Ortisej. Ale klidně se spát nedalo, protože Fellini chrápal jako o závod. Mnohem horší ale bylo, že zeměměřič Calboni trpěl zažívací poruchou lékařsky zvanou ventilatio intestinalis. Mamma mia, to je ale smradu, puclíku. Proč nejdeš radši na záchod? To nás tu chce všechny na dobro otrávit. No proč já? Co pak? Já jsem se chlubil, že jsem se zúčastňoval závodu v téhle příšerné dovednosti. Já? A kdy pak? No řekni. Poslyšte, pane účetní, tady už se nedá dýchat. A vůbec, buďte tak laskav a ušetřete na své přítomnosti. Jděte ven a tam si zapáchejte, jak chcete. Já jsem... Běžte ven, pane účetní, běžte ven! Ale já přece... Ať jde ven, já se tady dusím, já se tady Prase dusím. jedno. Teď Calboni se pořád chlubí. Když máš tolik tyhle potíže, tak jezdí solo, ne? No, tak jděte Ale ven. jo, já už běžte, jdu, nebo ale já se jdu, já kopeme. jdu. Ale proč zrovna já? Odnesu to za všechny, no taková křivda. Calboni se pořád chlubil, ten se chlubil. Calboni se chlubil. Fantozzi byl vzat na milost až ráno, když výprava přestoupila na vláček do Val Gardenu. Ortisej. Vítáme vás v Ortisej. Na první kolej přijel osobní vlak z Ústy a Klausenu. To je nádherná, podívejte se. Kolegové. Budeme se koulovat.